Takže čau, vítejte na kanále Enzček u středečního uploadu navíc. Řekl jsem si, že se podíváme na různé záběry, které se nevlezou do jiných videí a na různé malé updaty. Kapitoly videa samozřejmě najdete v popisku. Napřed se mrkneme po dlouhé době na farmu na moučné červy. Nepošlečení tak rok. Takže jsem se to rozhodl napravit a krásně jsem vybral všechny živé a dal jsem jim tam nové ovesné vločky. Taky jsem pohledal a na Discord vypsal informace o délce vývoje. Tady je máte. Klidně si pozastavte video. V průměru asi 4 měsíce z vajíčka do imaga při pokojové teplotě. Také při nižší teplotě než 20 stupňů Celsia mi kukly hodně stagnují a špatně se splékají. Často mají zničená křídla a slečka jim zůstane na zadečku. Takže když už, doporučuji kukly vybírat nebo je nechat v pokojové a vyšší teplotě. Dále tu mám pár záběrů z únorového slunění dělnic mraveniště Formica conferrufa. Takovéto ohřívání můžete každoročně pozorovat. Teplota vzduchu byla takových 10 až 15 stupňů, ale dělnice se na takových hromádkách můžou na slunci vyhřívat ještě víc. Camponotus vagus. Poté, co jsem o této kolonii vydal video, dostali společně ještě s pár koloniemi osiřelé dělnice vagus a jejich plod. Celkem to bylo asi nějakých 10 kukel a 15 dělnic. Napřed jsem přesunul k mé kolonii kukly a potom jsem začal postupně s dělnicemi. To všechno proběhlo bez problémů. Domácí kolonie osiřelé dělnice vzala za kusadla a dotáhla do hnízda. Spojení bylo úspěšné, ale během pár dalších týdnů jsem našel pár dělnic obalených v mastku. Celkem i s pár dalšími ztrátami to bylo něco kolem 6 dělnic, ale teď si to přesně už nepamatuju. Poté, co jsem poupravil bariéru, další dělnice už neumíraly. Dalším problémem bylo moc velké hnízdo. Kolonii už jsem tak dostal. A je to stejné, jako když vám říkám, nedávejte moc malé kolonie do velkých hnízd. Většinou to skončí podobně. Kolonie si nevynesou zbytky, co si natáhnou dovnitř a na skládkách uvnitř hnízda se bude dařit roztočům a plísním. Takže než takové problémy přerostou, vagusky se přestěhoval dočasně do malé zkumavky. Možná časem půjdou do větší, nebo zase do nějakého hnízda. Hnízdo jsem důkladně vyčistil a znovu jsem dolil sádru.
No a to samé u dravokocůrů. Můžete vidět, že Brut krásně vyrostl. Dokonce to vypadá i na kokulu velké média dělnice nebo snad i Majora. Což by bylo opravdu skvělé, takže se hodně těším. Jsou to stejné neschopné čuňata, takže se mi pěkně foukl zpátky do zkumavky. A nebude problém na mojí straně, že jsem je měl přesunout jenom do nové zkumavky a ne do formikária. Můžete vidět i tu špatnou vatu, která byla ve formikáriu, když jsem ho potom čistil. Taky jsem zjistil, že to sklíčko tam se dá fakt špatně oddělat, ale jde to. Z 10 dělnic krásně na 15. No a aktuálně jedna starší dělnice pošla a mají tam asi 20 větších larev a kukel. Jinak mají krásnou novou kupu vajíček a malých larviček z tohoto roku, takže to celkem vypadá slibně. Berte v potaz, že v minulém videu vlastně měli jen malé larvy a teď se konečně líhnou nové dělnice. Mám tu fidorky, jak se krásně hemží na kapce medvody a kousku červa. Jak to vypadá s nimi? No nápad na hnízdo byl dobrý, avšak konečné provedení a velikost je nedostatečná, takže to vypadá na rehouse do jednoduchého setupu, výběh a zkumavky. Ale to si necháme na někdy příště. Pak tu mám super zprávy o pár dalších druzích. Krematogaster měl ještě 5. května hromádku plodu s kuklami ready na vylíhnutí. Musíte uznat, že tato královna má úctyhodnou hromadu na to, že je to její první várka dělnic. To bude nejspíš tím, že jsem je 2krát týdně dokrmoval. Ale bez topné desky. Tudíž první dělnice jsou až od 7. května. Právě teď jich má přes 7 a počet se bude ještě zvětšovat. S topnou deskou by první dělnice Krematogaster mohly být po 2 měsících, když to tyhle byly o pár týdnů později. Je to super, těším se na pozorování jejich unikátního chování. Ještě znamenitější novinkou je první dělnice u mravence čtyřskvrného. Dolichoderus quadripunctatus. Pokud je někdo schopný dát více informací o jejich chovu nebo nějaké odkazy, budu velmi rád, protože jsem zatím ani na různých fórech moc nenašel. Trvalo to asi 47 dní při krmení 1 až 2krát týdně. Teď už mají 3 dělnice a další jsou na cestě. Tak uvidíme, jak se s nimi bude dál dařit. No a tyhle myrmika rostou krásně. Je to má zatím nejúspěšnější kolonie myrmika, tak uvidíme, jak dlouho si je nechám. Jakmile bude mít nějakou mrtvou dělnici, pokusím se ji dobře nafotit a určit podle klíče. Ale nejspíš si nechám pomoct od odborníka. Camponotus fallax. 4 královny jsem dostal od Luboše. V jeho kolonii se mu velká spousta rojila, ale nejsme si jistí, zde jsou královny určitě oplodněné.
i když si všechny bez problémů křídla zhodila. 3 královny jsem dal k sobě do skumavky a dal jsem jim tam pár larev od Ligniped. Jednu další jsem dal do té kolonie, kterou jsem párkrát ukazoval ve videu. Tím mají i major dělnice a k tomu pár ještě zbylých larev. Uvidíme, třeba se nakonec podaří mít plnohodnotnou kolonii Falax. Jo, a třetí Filuginosus má krásnou hromádku malých larviček. Takže uvidíme, jak se bude jim a dalším parazitkám dařit. Zatím to s touto kolonií vypadá dobře. Akorát Gáster královny trochu vypadá divně nafouklý. Tak to by bylo pro tohle kratší video. Doufám, že se vám líbilo a příště snad v pondělí bude normální upload. Hoďte video like a třeba mi písněte do komentářů, která kolonie se vám nejvíce líbí. Díky moc a čau.